Vůbec první lví safari ve střední Evropě se otevřelo v Králové dvorské zoologické zahradě. Návštěvníci v něm ve vlastních autech nebo ve speciálně upravených vozech projíždějí mezi volně vypuštěnými lvy. Zážitek je to, že ta obrovská nebezpečná šelma není za mřížema a není za sklem. A že vlastně si asi člověk může trošičku řídit sám, jak zblízka se na ní podívá. Zatím provoz je docela vyhovující, takže i návštěvníci chvilku pozorují, než teda popojedou dál. Možná i to, že si je v tom prostoru musí najít. A jen se podívejte, že lidé mají šelmy opravdu na dosah ruky. Musí plnit pokyny ošetřovatelů. Zavřená okna, zamčené auto a navíc se dovnitř jezdí těmito zdvojenými vraty. Je to opravdový adrenalin. Je to udělané tak, že vždycky jedna z těchto velkých vysokých bran je zavřená. Je to zabezpečený tak, že nejdou otevřít oboje zároveň. Takže nemůže se stát, že by se lev dostal mimo prostor. Celý areál je vybudovaný tak, že si ho prohlédnou nejen lidé z auta, ale i pěší. Ti odvážnější mohou zkusit zdolat lanovou stezku v korunách stromů a lvy sledovat z výšky. Lví safari vzniklo na svahu nad bývalým pavilonem a nástupem na safari bus, tedy přesně tam, kde ho chtěl postavit Josef Wagner. Původně jsme plánovali 7 lvů, dokonce jsme je před otevřením safari spojili do smečky, takže 3 obrovské lvy a 4 lvice, ale po týdnu soužití se nám trošičku poškorpily, takže teď se tam střídají buď 3 samci nebo 4 samice. Tak je to krásný, už člověk, že se dostane takhle blízko ke zvířatům, tak je to krásný kontakt a je to vlastně něco novýho, no, takže jenom dobře, když se takhle něco dělá. Výběh se tak musí nejprve zaběhnout. Když bude všechno bez problémů, tak by mohla vzniknout druhá smečka s těmito berberskými samci. A to už by se návštěvníci mohli dočkat i lvích mláďat. Safari je opravdu nevšední zážitek a rozhodně stojí za návštěvu.